pozor. To je ono, výborne. Výborne, to je ono. To je ono, výborne. To je ono. To je ono, výborne. To je výborná. To je ono. Dobre? Aj pán. Super. Ines, pust! Aj pán. To je výborná. Lahni. Výborne. Pust! To je výborná. To je výborná. Pust! To je ono. To je výborná. Sadí. Ines. Drž. To je hodná, výborne. Pust. To je ono. A drž ho. Výborne. To je hodná. Pust. Výborne. Drž. Výborne. Pust. To je výborná. To je výborná. To je výborná babula. To je ono. Dávaj pozor. To je ono, výborne. Výborne. To je ono, výborne. To je výborná. To je ono. To je ono, výborne. Dobre, výborne, výborne. Áno. Áno. Áno, výborne. To je výborná. Výborne. Výborne. Dobre. Ines, pust. To je ono. Výborne. Výborne, babulka. Výborne. To je ono. To je ono. To je ono. Pust! Dávaj pozor. Dávaj pozor. Áno, to je ono. Výborne. To je ono. Výborne. Výborne. To je ono. To je ono. Výborná. To je ono. Výborne. Dáme kúsečku. Ines, pust! To je ono. Výborne. Výborne, bambulka. A drž ho. To je hodná. Výborne. Výborne. Dajme pušačku. Pust! To je ono. Výborne, Ines. Výborne. Pušačku. Pust!